A to byly auty, to byly auty. Auto, to byly auty. Máme byly dobrý auty. Výhled na autovou čáru a... Ježíš Maria, Vojto, prosím tě, takže podívejme celým se... Celým objemem, Kubí. No ano, samozřejmě, a tak to samozřejmě uvidíme. Podívejme se na to z opakovaného ano, záběru. Podívejme se z opakovaného záběru. Ano, podívejme se. Míč přešel celým objemem čáru. Děkuji, děkuji. Tak já, když se spletu, tak to uznám samozřejmě. Ano, to je, a to tě šlechtí, to tě šlechtí. Já to mám úplně stejně. V skutku to byl out. Proto si nás pozvali sem, abychom komentovali nestraně, objektivně. Ano, nestraně ano. Objektivně. Ano. A to je držení Lukáše Váchy, podívejte se na to. Milan Škoda si ho byl tam chycený, chytil ze zadu a kdybych to měl popsat, tak se na něj vlastně trošku... Ne, vůbec, zezadu vůbec. Namáčknul. Ne, vůbec bych to tak neviděl odsud. Ne. Klasicky fotbalově tím, že je to velký silný chlap, a, tak ale Lukáš chytnul Váchu... se zezadu, jako kdyby s kým měl někdy nějakou zkušenost. Ne, nemyslím si vůbec. Ne. Ba naopak. Lukáš Vácha se při tom zákroku usmíval, to je jiná věc, ale pojďme tak tohle téma opustit. Můžeme dělit zákroky na ty, které se hráčům nelíbí a samozřejmě a ty které teplé. Se hráčům líbí. Ano. Na jaké? Na studené a teplé zákroky. Na studené a teplé zákroky, ano. Tak to byl takový teplejší, co si budeme povídat, ale je to zákrok. Fotbal to je hra a pojďme dál. To nebylo nic, to nebylo vůbec nic, ale na to si schválně pojďte podívat, protože Deli, podívejte se, to nebylo vůbec nic. Rád bych ti oponoval, ale nevím, jestli můžu. To se mi nějak nezdál. Podívej. Vidíš to, upadnul úplně no, sám, nic. To nebylo vůbec nic. Pojďte kluci, já vám věřím, teď. Hezký centr. Ne, Venco, ty kopito! No nic. Vašku, takhle jo, klidně. No a teď nakopl Venca Kadlec tyč brankové konstrukce a podle mě si udělal výron pravého kotníku, protože to byla rána, že jsme to slyšeli až sem jako k nám nahoru. Jako zděla, Vašku. A už si kontroluje vybavení. Ježišmarja, tohle nás prostě bude mrzet, tohle musíme dávat. Podívejte se, no ano, teďka nakopnul brankovou konstrukci, to muselo bolet. A bylo to úplně kluk. Zbytečné. Stačilo by dát gól a nemusel by kopat do brankové konstrukce. No, já myslím, že to vyřešil moc pěkně. Kolikrát lepší nakopnout brankovou konstrukci, než dát gól Slavy? Lukáš Mareček tohle to pohlídá. Ne, Brazílie. Tam... Lámal týka Pepovi Šuralovi někdo ruku za zády. Byl to klasický táborový ohýnek. Sáček. Hezky. Pepa Šurál, centřík. Ty je moko! Ale u něj někdo Go! Měl... Benco! Nazdám! Goli! Jeden! Jeden! Je tam! Ty vole Vojtí! Je to tak, dámy a pánové, 80. minuta a Venca Kadlec právě střelil gol. Sparta vede 1-0. Tak a teď mě na chvíli omluvte, já se na... Tak dámy a pánové, to byl Vojtěch Závěský jako moderátor dnešního večera. Já se loučím, byl to moc pěkný večer. Když se podíváš jako zase na rovinu, byla to hezká. Hezká akce, ale tam... A Venca Kadlec na místo... Ale nikdo nebránil v tom vápně, bylo úplně volno. Latku na vás, Martina, latku na vás. Ne, to je fakt, tam chybí prostě zvíře. No. Tam teďka chybělo zvíře. S blbým ksichtem, co by zařvalo. A vyházelo toho tam tak. Já vám budu překládat, co Vojtěch Závěský v tuhle chvíli říká. Musíš tam jít, musíš víc, jít přímo proti a dávat. Máme tady len nečekanou, že to Závě, pojď. Pojďme ještě. Závěrečný tlak musí stát za to, pojď. A co? Penalta. A co? Hey, ano.
ano. To je f***lej tohleto. Fuj. Takovýhle goly se ti líbí? Nelíbí, ale to no, fotbal, byl to faul, no. No na to se podíváme ještě, že jo, konec konců. Tak to bylo jasný úplně. Ne, ty vole, sorry, ten do něj šel, co to je, tohle je faul? Podívej se, jde do něj, ty vole, co to je za faul? Tohle je prostě smutný. Koubis, pojď! Tak je tu skutečně konec utkání. S takovou hořkou pachutí, popravdě řečeno, no, ale... Utkání ale skončilo 1-1, síly byly vyrovnaný, závěr byl divoký, ale byl to pěkný fotbal nakonec. Když myslíš? Myslím. Myslet znamená vědět. Ale dobře. Ne, tak... Já tohle prostě nemám rád, no. Já to prostě nesnáším. No taky bych to viděl doma jinak, no, ale... Ale tak souž, to, no. O to vůbec nejde, no. Tak já bych byl naštvaný, kdybychom my doma takhle jako spadli a dávali jsme góla z penalty. Nebyl bys prostě naštvaný, no. Ježíš, nebyl bys vůbec naštvaný, byl bys vděčný jako ty, já teď. Ty vůbec nevíš.